50 000ová Jihlava by sama o sobě svým ekonomickým a lidským hráčským potenciálem nebyla schopná tu nejvyšší soutěž utáhnout. I proto jsme FC Vysočina sídlem v Jihlavě, jsme klubem celého kraje, který v sobě koncentruje de facto to nejlepší z těch fotbalistů, který náš kraj nabízí. Ty největší perly a talenti našeho klubu vzešly paradoxně nikoli přímo z Jihlavy, ale jejich rodištěm byly městečka, vesnice v našem kraji. Ať už to byl Theodor Gebrselassie, který do Jihlavy přišel z Velkého Meziříčí, ať už to byl Matěj Vidra, který pochází z Chotěboře, ať už to byl Stanislav Tecl, jehož kořeny jsou v Herálci a poté prošel i Humpolcem. Hermír Blažek, ten tady má památku na šálu, kterou dostal od fanoušků Sparty při utkání právě proti Letenskému Celku. Je vlastně malá výřivka, tamhle je bazén, ještě bazének vedle a projdeme zase zpátky do té masérny. No tak určitě ty nejstarší chodí nejčastěji, protože jsou zvyklí taky na ty masáže a už jsou starší, že jo, takže potřebují tu regeneraci svalů častěji. A samozřejmě jsem tady s kolegou, takže to mužstvo prostě jde. Když je rehabilitační den, tak jdou všichni na masáže. Tohle je klubovna, že hráči se tady setkávají před utkáním, mají tady video, řekněme tak taktické, předzápasové. Je to místnost, kde se tlachá, kde se čeká na tréninky, čeká se na zápasy a podobně. Tady jsme zrovna v místnosti, kde se nejen perou a čistí kopačky, ale je zde i sklad pomůcek. Jinak vlastně tenhle prostor prakticky po celé šíři je vyhrazen pouze právě prádelně. Právě zde ve VIP exkluziv jsou ti nejvýznamnější hosté, zástupci města, zástupci kraje, zástupci akcionářů. Zde lze vidět samozřejmě plejádu našich pohárů, včetně těch dvou nejvýznamnějších, to znamená pohárů za druhá místa ve druhé lize, které zhodou okolností vždy znamenaly postup. A zhodou okolností to bylo vždy v letech, kdy nakonec do té ligy postupoval i třetí Celek. Poté v nových prostorách, které nalezneme v zázemí nové tribuny, vyrostl VIP prostor, takzvaný VIP standard. To je přehled odchovanců FC Vysočina, kteří prošli nebo alespoň zasáhli do první ligy. Dostáváme do prostoru press centra. Zase tradiční a nezbytný prostor pro pořádání ligových duelů. Zde se po utkání zpovídají oba trenéři. Přímo na VIP zázemí je samozřejmě napojená VIP tribuna, která má kapacitu zhruba pro 80 hostů VIP, též pro zástupce médií, kterých se sem vejde zhruba 25. Já si myslím, že Vysočina trošičku mění dějiny na Vysočině, poněvadž Vysočina byla vždycky hokejová, ale díky tomu, že se tady našlo řada lidí, kteří jsou srdcaři a milují fotbal, tak se to podařilo pomalinku předělávat na fotbalovou Vysočinu s tím, že když to vezmete, tak prakticky momentálně Vysočina má 540 000 obyvatel a FC Vysočina Jihlava hraje nejvyšší soutěž jako jediná. To znamená, že ta práce se daří, ale myslím si, že jsme tak v polovině cesty a vidíte náš stadion, vidíte naše tréninkové možnosti, které se hodně posunuly oproti začátku. Česká unie trávníkářů průběžně hodnotí stav jednotlivých trávníků, přičemž každý trávník hodnotí asi z pohledu 5-6 parametrů. Plocha, která má nejlepší parametry, se poté stává aktuálně nejlepším trávníkem v republice. A skutečně tím nejlepším trávníkem v republice za sezonu 12-13 byla hrací plocha stadionu FC Vysočina. Z původně spartakiádně atletického, nepříliš vábného stadionu je teď stadion, který splňuje parametry pro hraní zápasů. Ovšem na tom stadionu se podepisuje poměrně výrazná etapizace jednotlivých, řekněme, investičních kroků. Těmito investicemi ten stadion byl přizpůsoben pro ligu druhou, ovšem ten postup si vynutil investice další, i proto vznikla ta tribuna, na které teď momentálně stojíme. Tribuna za brankou, která má paradoxně vyšší kapacitu než tribuna stará na té delší straně stadionu. Tahle tribuna
sobě obsahuje nejen potřebná místa, ale i veškeré sociální zázemí pro diváky na této tribuně, bufety, ale v neposlední řadě v těch červených rohových objektech, takzvaných komínech po mé levici a pravici, najdete ubytovnu pro mládežnický úsek FC Vysočina, další VIP zázemí, byty pro hráče a zaměstnance klubu. Jedním slovem, oba ty objekty jsou plně vytíženy.